Mladíci mají novou nebezpečnou zábavu, střílí po autech airsoftovou zbraní. Budějovice mají jako druhé krajské město v Česku vlakové spojení na letiště. Jako prvního využijí v srpnu návštěvníci mířící do olympijského parku. Práchnické muzeum v Písku vystaví originál Oscara režiséra Jiřího Mencla. Prestižní cenu získal za svůj první celovečerní snímek Ostře sledované vlaky. Hezký den, i dnes vás vítám u zpráv Jihočeské televize. Nebezpečnou zábavu si našli neznámí mladíci v Českých Budějovicích. Z mostu střílí na projíždějící auta. Na jednu řidičku vystřelili z neznámé, pravděpodobně airsoftové zbraně. Ženě se nic nestalo, ale v předním skle zůstala po náboji památka. Pondělní večer. Žena míří autem z práce domů. Na Strakonické ulici v Českých Budějovicích brzdí před semaforem, na kterém svítí červená. Pak se ozve výstřel. Prostě rána, takže nejdřív jsem netušila, co se děje, protože to zaznělo, jako kdyby mi prasnul v autě nějaký balónek nebo něco podobného charakteru. Po ráně zůstala na čelním skle díra. No a zvedla jsem logicky hlavu, protože se nade mnou něco dělo a po mostě nade mnou běžel hlouček dětí, možná 15, 16, 17 letých kluků, asi tři lidi to byli. To, že se mohlo jednat o odražený kamínek od jiného vozidla, žena vyloučila. Kolem mě žádný auto, bylo to později večer, jela jsem domů z práce, takže cesta byla celkem prázdná. Takže až po nějaký chvíli mi začalo docházet, že zřejmě na mě vystřelili. Jakou zbraň mladíci použili, netuší. Mohlo jít o airsoftovou pušku na umělohmotné kuličky. Z takové zbraně střela doletí až do vzdálenosti 60 metrů. Kulička přitom rychle ztrácí energii. Řidička měla ještě štěstí, že se jí nic nestalo. Měla jsem tu díru před očima, takže jsem si představovala, jak by to asi dopadlo, kdyby mě to vystřelilo oko. Nebo kdybych prostě i to dostala jenom třeba do ramene. Kdyby se žena lekla a strhla řízení, mohlo to skončit tragicky. Podobné případy bohužel nejsou v poslední době výjimečné. Podle dopravního experta Besipu stoupá agresivita lidí nejen za volantem. My jsme zvyklí říkat, jak žiješ, tak řídíš, tak kdyby jsme to otočili, tak vlastně, jestliže se zvedá agresivita za volantem, tak se určitě ta agresivita bude zvedat i v celé společnosti. Tahle zábava mohla skončit špatně. Mladíci na to při své hře vůbec nemysleli. V Budějovicích to není bohužel ojedinělý případ. Pokud se vám něco podobného stane, zastavte auto na nejbližším odpočívadle a zavolejte policii. Josef Slabý, Jihočeská televize. Jihočeský kraj se zapsal do historie. Cestující, kteří přistanou na letišti v Plané, bude už brzy do centra Českých Budějovic pohodlně dopravovat vlak. Jihočeská metropole je teprve druhým českým krajským městem, kde bude fungovat vlakové spojení přímo na letiště. Jako první využijí novou železnici už letos v srpnu návštěvníci mířící do olympijského parku na Lipno. Desítky tisíc lidí zamíří v srpnu na Lipno do olympijského parku, někteří z nich přiletí na Jihočech letadlem. Ještě nedávno bylo ale otázkou, jak se cestující z letiště v Plané pohodlně a rychle dostanou do centra Českých Budějovic. Vinou chybějící dálničního obchvatu Českých Budějovic vlastně nám skončí na prvním kruhovém objezdu v Litvínovicích v Kolonách. Kraj proto společně s letištěm a Českými dráhami měsíce připravoval zprovoznění železniční vlečky, která propojuje letiště s Českými Budějovicemi pro osobní dopravu. V současné době jsme držitelem licence pro osobní dopravu a moc nás to těší. Poprvé vyjel osobní vlak z Jihočeské metropole až na letiště v úterý 7. června. Testovací jízda trvala necelých 30 minut. Ta půlhodinka, pohodlná půlhodinka v klimatizovaném vagónu ve vlaku bude možná pro ty lidi nejlepší řešení a dostanou se pohodlně na nádraží do centra Českých Budějovic. Jako první se určitě budou nabízet čártrové vlaky, to znamená vlaky na objednávku letiště pro větší skupiny, které zde budou odlétat nebo přilétat. České dráhy na dobu, kdy se budou konat letní olympijské hry, posílí i další vlakové spoje mířící na Lipno. Změněný jízdní řád bude platit od 4. do 23. srpna. Vždy v Českých Budějovic každý den 9 hodin, v pátek, sobotu a v neděli posíleny i v 11 hodin až na Lipno nad Vltavou a je posílena pravidelná doprava mezi Vyšší Brodem, Klášterem až na Lipno v hodinovém taktu a opět pátek, sobotu a neděli ve 35-minutovém taktu. Vlaky tak budou v době konání olympijských her nejkomfortnější dopravou do Lipenského olympijského parku. Cestu autem nebo autobusem totiž budou komplikovat i plánované opravy komunikací. Řidiči musí být v tomhle smyslu trpěliví. Z druhé strany snažíme se koordinovat veškeré opravy tak, aby ten průjezd na Lipno byl co možná nejplynulejší, ať už přes Český Krumlov, anebo třeba směrem na Dolní Dvořiště. V srpnu tedy projdou celé jižní Čechy největší dopravní zatěžkávací zkouškou. Petra Pitra, Jihočeská televize.
Nedělní tragédie u Malého jezu v Českých Budějovicích, kde utonuli dva muži, rozpoutala diskuzi, jak udělat místo bezpečnějším. Vedení provozního střediska povodí Vltavy se rozhodlo umístit sem výstražnou ceduli. Také tady bude záchranný kruh, který v minulosti někdo odcizil. Další možností je se inspirovat ve Švédsku, kde u podobně nebezpečných míst jsou házecí pytlíky a žebřík. Od 1. července se ve Strakonicích změní jízdní řády městské hromadné dopravy, a to hlavně kvůli stížnostem obyvatel. Zásadní změnou bude nová linka číslo 5, která částečně nahradí linku číslo 2. Ta jezdila po několika trasách. Některé spoje budou jezdit stejně i o prázdninách a někde se obnoví zrušené zastávky. Legendární Oscar Jiřího Mencla bude od čtvrtka k vidění v Prácheňském muzeu. Prestižní filmovou cenu dostal režisér v roce 1967 za snímek Ostře sledované vlaky. Právě letos uplyne 50 let od doby, kdy tento film natočil. Vzácná soška bude v Písku vystavena do 19. června. Váží necelá 4 kila, měří pouhých 34,5 cm a jeho výrobní cena je jen $150. Přesto je jeho symbolická hodnota nevyčíslitelná. Přesvědčit Jiřího Mencla, aby tuto prestižní filmovou cenu Prácheňskému muzeu na pár dnů půjčil, tak nebylo nic jednoduchého. Nakonec se to ale povedlo. Zásluhu na tom mají režisérova tchýně a manželka Olga, obě písecké rodačky. On se hrozně bránil, potom jsem mu ještě kvůli tomu telefonoval, ale ani to až tak moc nevyznělo, ale nakonec přece jenom přislíbil a v konečné fázi byl velmi vstřícný. Kromě samotného Oscara si Jiří Mencl velice cení ještě jedné věci. Pan režisér, když mi ho půjčoval, tak ho měl uloženého v takovém sáčku bavlněném, docela proděravěném, a říkal, hlavně mi dejte pozor na ten sáček, protože v tom jsem tu sošku dostal. V tom mě ji poslali z Ameriky a bylo tam u toho napsáno jeden Oscar. Spolu s Oscarem poslal Jiří Mencl i certifikát a dokonce také své vysvědčení z 9. třídy. I když pravda, takovými známkami se chce pochlubit jen málo kdo. Nakonec je tady vidět, že člověk se vypracuje a jak si může se chlubit potom výsledky své práce. Filmový Oscar za Menclův první celovečerní snímek Ostře sledované vlaky je toho důkazem. Vzácná soška je zatím v bezpečí trezoru. Ve čtvrtek bude přenesena do speciální vitríny, kde zůstane do 19. června. Po celou dobu ji bude navíc střežit policie. Petra Pitra, Jihočeská televize. Dobrá zpráva pro ty, kteří mají rádi divokou přírodu. Národní park Šumava spustil v úterý ráno na svých stránkách rezervační systém na výpravy s průvodci divočinou. Letos je připraveno celkem 130 výprav. Vedle tradičních výletů se můžete těšit i na 5 nových tras, například do Královského hvozdu nebo do povodí Blanice. Turistům se v Českých Budějovicích líbí, ale dlouho se tady nezdrží. Prohlédnou si náměstí Přemysla Otakara II., vystoupají na Černou věž, podívají se do budvaru a pak většinou opouští město. Turisté by přivítali více gastronomických akcí, lepší navigační systém po městě a parkování pro zájezdové autobusy v centru. Průzkum dělala Ekonomická fakulta Jihočeské univerzity. Léto v Českém Krumlově patří hudbě. 25. ročník Mezinárodního hudebního festivalu představí českým posluchačům světoznámého peruánského tenoristu Juana Diega Floreze. Těšit se můžete i na Karmínu Buránu nebo na filmovou hudbu. Festival začne 15. července hudebně obrazovou fantazií s názvem Vivat Festival. Koncert se odehraje venku a vstup bude zdarma. Organizátoři vystoupení připravují jako dárek pro návštěvníky festivalu. Jsme připravili hudebně obrazovou fantazii na hudbu, která zazněla na festivalu, ale taky, která letos zazní. A můžeme se těšit na to, že uvidíme krásné efekty. Spojení hudby a světelné projekce by mělo být zážitkem. K výročí 260 let od narození Wolfganga Amadea Mozarta se odehraje jeho slavné dílo Requiem. Výběr bude ale pestřejší. A nebo možná máte rád filmové melodie a pojedete na Ennio Morriconeho a na Luboše Fischera hudbu, nebo budete chtít na broadwayský muzikály, vezeme velkou hvězdu Christino, která zpívá titulní role třeba ve Phantom opery na broadwayských divadlech. Ovšem největší hvězdou festivalu je peruánský tenorista Juan Diego Flores, který vystoupí v Pivovarské zahradě v sobotu 16. července. Především si oblíbil Vídeň,
takže žije ve své podstatě ve Vídni a je takovým hlavním solistou státní opery ve Vídni. Diváci se také mohou těšit na nové prostory, ve kterých si vychutnají různé koncerty. Jedním ze zajímavých míst bude klášterní kostel minoritů, ale i jeho zahrady. Jsem velmi rád, protože oba ty prostory mají obrovskou energii a myslím si, že to bude zážitek pro všechny. Během festivalu se odehraje minimálně 18 koncertů. V plánu jich je 22, ale organizátoři festivalu zatím nenaplnili rozpočet. A já si myslím, že to je škoda, protože jsme měli naplánovaný ještě více koncertů. My jsme v současné době uveřejnili, ale čekáme na rozhodnutí ministerstva kultury, kolik vlastně obdržíme finanční prostředků. Hudební festival v Českém Krumlově potrvá 3 týdny až do 6. srpna. Josef Slabý, Jihočeská televize. To byla poslední reportáž dnešních zpráv Jihočeské televize. V programu se ještě můžete těšit na další díl pořadu 4 tlapky. Zprávy o počasí a Veronika Elhotová, vítám vás. Pojďte se společně se mnou podívat, co nás čeká. Středa bude skoro jasná. Odpoledne a večer se můžeme dočkat přechodně zvětšené oblačnosti, ojediněle s přeháňkami a bouřkami. Vítr povane slabý, proměnlivý, o rychlosti do 4 metrů za sekundu. Přes den musíme počítat s vysokými teplotami. Ty se zastaví až na 28 stupních Celsia. A to na Českobudějovicku. O stupeň méně naměříme na Táborsku a Písecku. Biozátěž udává mírný stupeň na čísle 1. Od čtvrtka by se mělo podle meteorologů ochladit. Přes den naměříme maximálně 24 stupňů a bude převážně oblačno, místy sprchne nebo se objeví bouřky. Zprávy o počasí jsou u konce, přeju vám hezký den. Nemo reality. Šumavské a jihočeské nemovitosti. Nemo Reality. Žijte svůj život a prodej nechte na nás. www.nemoreality.cz. Vy ještě nemáte vlastní bazén? TV Products, exkluzivní dodavatel značky Bestway, nabízí nejširší nabídku bazénů za ty nejlepší ceny. Čekají na vás kruhové, oválné, výřivé nebo stále více oblíbené bazény s konstrukcí v mnoha rozměrech. Neváhejte a objednejte i hned. Ke každému bazénu nyní dostanete malý dárek. Svůj bazén si nyní můžete vyzvednout na mnoha místech po celé republice zdarma. Písková filtrace. S pískovou filtrací bude váš bazén dokonale čistý. Písková filtrace zbaví váš bazén nečistot a bakterií. Používání pískové filtrace přináší profesionální a stále výsledky v čištění vody i ve vašem bazénu. Neváhejte a objednejte i hned. Vybírejte vždy z té nejaktuálnější nabídky zboží. www.tvproducts.cz. Přeji vám hezký den. Je před létem a spousta lidí si tak domů přiveze nové štěně. Dnes si budeme povídat o tom, jak se na příchod nového člena rodiny správně připravit. Co vzít už na tu cestu, když si pro štěňátko jedeme k chovateli? Určitě je vhodné vzít na cestu nějakou deku, vzít pejskové mističku na vodu, aby jsme ho mohli už během té cesty osvěžit, vzít mu s sebou nějaké hračky a určitě i nějaké pamlsky. A jak potom připravit domácnost na ten příjezd? Musíme mít určitě připravený pelíšek, vhodné velikosti samozřejmě, nějaké vodítko, obojek, zase vhodné hračky a samozřejmě krmení pro pejska. Když si štěně vezeme domů, je mu kolem 2 měsíců, 8 týdnů, čím začít krmit? Vhodné jsou určitě nějaké granule pro štěňátka, měli bychom pořídit nějakou kvalitní značku. Dnes už spousta značek dělá granule vyloženě pro štěňátka od těch 2 měsíců, takže pořídit nějaké takovéhle vhodné krmení. Teď důležitá otázka, asi bychom potřebovali, aby náš pořad byl trochu delší, ale přeci jenom ve zkratce, jak štěně správně vychovat?
Tak k tomu je nejvhodnější pořídit si nějakou odbornou publikaci, protože každé plemeno se vychovává trošku jinak. Takže pořídit si nějakou knížku, ve které se dočteme, jak štěně od toho konkrétního plemena vychovávat. Pokud si nevíme úplně rady, jsme třeba úplní začátečníci, tak dnes existují už i psí školky, různé cvičáky a podobně. A na závěr pojďme ještě říct, jak naučit psa správným hygienickým návykům. Tak měli bychom určitě pejska zase učit už od začátku, aby uměl chodit čůrat ven. To znamená, co nejčastěji ho vzít ven na zahradu před barák a kdykoliv vykoná tu svoji potřebu, tak ho pochválit a pozitivně motivovat třeba nějakým pamlskem. Moc děkujeme za povídání a pokud si třeba vy na štěně netroufáte a chtěli byste si pořídit rovnou dospělého psa, i dnes pro vás máme jednoho z nabídky útulku. Tento tříletý kříženec amerického staffordshireského teriéra je středně velký, temperamentní a sportovně založený pes. Aki nadevše miluje běhání, velmi rád aportuje a plave. Hledá stejně aktivně založené páníčky, kteří s ním budou podnikat dlouhé výlety, účastnit se dog treků nebo canicrossových závodů, pro které je Aki předurčen. Letiště České Budějovice otevírá bránu do jižních Čech. Modernizace z něj dělá nové civilní letiště, ze kterého budou Jihočeši cestovat na dovolenou. Sledujte pořad, který vám nabídne pohled do areálu. V premiéře každou neděli na Jihočeské televizi. Jezdím největší limuzínou ve městě a další flotilu. Mám garáži. Naftu, servis, neřeším. Na pivko se zajdu kdy chci, protože vždycky mám svýho řidiče. Jsem prostě šťastný kluk a skoro nic mi to nestojí. Přidejte se k Pavlovi, má to spoustu výhod. Najděte si tu svou. Nejsme jen MHD. Dopravní podnik města České Budějovice. Škoda Rapid Spaceback Fresh. Stylový vůz nyní s rozšířenou základní výbavou, včetně pětileté záruky, za cenu již od 300 890 korun při financování se Škoda Financial Services. Objevte atraktivní akční nabídku Fresh i u vozů Citygo, Rapid, Octavia a Yeti. Právě teď v autosalonech Škoda. Škoda. Simply clever. Autoservis Novotný, váš autorizovaný prodejce vozů Škoda v Týně nad Vltavou. www.autoservisnovotny.cz. V dnešním díle pořadu Potraviny z regionu se vypravíme za mistry pekaři do Protivína. Podíváme se na to, jak se pod jejich rukama rodí boží dar jménem chléb. Chléb se vždy těšil velké úctě. Svědčí o tom starý slovanský zvyk, kdy se hosté vítali chlebem a solí. Odmítnutí se považovalo za urážku, stejně tak, když nebyl nabídnut. Chléb jako základní potravina provází lidstvo už tisíce let. Součást jídelníčku je doposud a myslím si, že různý buchty, koláče, že se přejí, ale chleba, že ne. Jak ale začíná jeho cesta, než se dostane na náš stůl? V protivínské pekárně si zakládají na kvalitě. Chléb musí nejen dobře chutnat, ale také dobře vypadat. Suroviny pro výrobu každého druhu je potřeba přesně navážit. Zamíchá se těsto, které se nechá odpočinout a potom se teda vyválí, tvaruje do ošatek. Nechá se nakynout, nasází se, peče se a je z toho chléb. Opravdu dobrý chléb, ale neumí upéct kdokoliv. Pečení chleba se nesmí uchvátat, vše má svůj čas. Než můžeme zakrojit do křupavé kůrky, trvá to minimálně 2 hodiny a pekař musí být zkušený a zručný. I když to vypadá na pohled jednoduše, tak válení chleba není jednoduchá věc.
A určitě ta zkušenost musí být i v tom, aby byl dobře nakynutý, aby nebyl moc nakynutý. Právě díky šikovným rukám mistrů pekařů si můžeme pochutnat na nejrůznějších druzích chleba. V protivínské pekárně oprášili starý recept a vznikl originální ryze jihočeský chléb, výjimečný svým vzhledem i chutí. Je vyráběný podle tradiční pekařské staré receptury a vlastně je výjimečný tím, že má vypečenou kůrku, která zabraňuje vysychání chleba, tím vlastně zabraňuje tomu stárnutí. Protivínský chléb dokonce získal třetí místo v soutěži Chutná hezky jihočesky. Tento úspěch není ovšem jen oceněním kvalitní práce pekařů, ale zároveň velký závazek do budoucna. Teď ta zodpovědnost vůči těm zákazníkům, aby chléb byl pořád stejný, výborný, takový, jako byl oceněný, je velká. V České republice je ročně u 350 dětí diagnostikováno onkologické onemocnění. Léčba malých pacientů je dlouhodobá. Podstupují chemoterapii, ozařování nebo operace. Během léčby i po jejím ukončení mají děti oslabenou imunitu a jsou tak často nemocné. Někdy se objeví i trvalé následky. Ve většině případů musí jeden z rodičů odejít ze zaměstnání, aby mohl být s malým pacientem v nemocnici. Druhý rodič musí zajistit příjem a péči o domácnost a dalšího sourozence. Zatímco příjem rodiny klesne, výdaje postupně rostou. V případě domácí péče během léčby musí malý pacient dodržovat přísné hygienické podmínky. Z bytu se musí odstranit všechny předměty, na kterých se zachycuje prach. Život dítěte za to ale rozhodně stojí. A proto jsou tady dobří andělé, kteří pomáhají rodinám překonávat toto těžké období. Dobří andělé pomáhají prostřednictvím nadace Dobrý anděl rodinám s dětmi, které se vlivem rakoviny nebo jiné vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Při registraci získá každý dobrý anděl přístup na svůj andělský účet, kde si může kdykoliv najít, kterým rodinám jeho konkrétní příspěvek pomohl, a přečíst si jejich životní příběhy. Protože léčba závažných onemocnění je dlouhodobá, rodiny příjemců potřebují pravidelnou pomoc dobrých andělů, která jim pomáhá pokrýt jak výdaje spojené s léčbou, tak pokles příjmů. Všechny finanční příspěvky, které dobrý anděl během jednoho měsíce vybere, jsou vždy první pracovní den následujícího měsíce odeslány potřebným rodinám. Příspěvky od dárců, dobrých andělů, jsou rodinám předány skutečně do posledního haléře, protože provozní náklady nadace jsou hrazeny jejími zakladateli a dalšími filantropy. Každý měsíc žádají nadaci o pomoc další rodiny z celé České republiky. Dobří andělé jim pomáhají snadněji překonat toto těžké období. Děkujeme. Radost, očekávání, ale i nervozita a obavy. Takové emoce se objevily u dětí ve Studené na Jindřichohradecku, kde se konala krajská dopravní soutěž mladých cyklistů. Obec má nové dopravní hřiště, které se snaží co nejvíce využívat. V loňském roce jsme pořádali okresní kolo a v letošním roce krajské kolo. Takže jinak na tom dopravním hřišti pořádáme vlastně soutěže pro děti, školíme tady děti a jsem rád, že to hřiště je využité a že vlastně jsme mohli tuto soutěž uspořádat. Jízda na dopravním hřišti, test z pravidel silničního provozu, jízda zručnosti, poskytování první pomoci a práce s mapou. V těchto pěti disciplínách soutěžila čtyřčlenná družstva, dvě dívky a dva chlapci, kteří zvítězili v sedmi okresních kolech. Celkem tu soutěžilo 650 dětí, tedy 14 družstev. Disciplína, která je možná nejdůležitější, je disciplína první pomoc, protože ať chceme nebo nechceme, přeci jenom k tomu zranění na silnici neustále dochází a to čím dál větší měrou. Takže chceme, aby všichni účastníci silničního provozu byli řádně připraveni na poskytnutí první pomoci při dopravní nehodě. Tak já bych řekl, že nejtěžší je tady určitě práce s mapou, protože ta se vyskytuje až tady na krajském kole a na těch oblastních nebo okresních tam není, takže
tady je to prostě ta nejtěžší disciplína. Tak asi nejtěžší bylo tlumsta jízda zručnosti a nejlehčí bylo asi dopravní hřiště. Mám tam chodí děti už i ze školky. My máme poměrně dobře to hřiště vybavené, máme tam značky, máme tam semafory, máme tam dokonce i železniční přejezd, takže se s tím seznamujou a postupně vědí, co vlastně si můžou na té silnici nebo v tom dopravním provozu potom dovolit a co nemůžou. Kromě pohárů a medailí pro vítězná družstva mohly děti vyhrát spoustu dalších cen, například krásná kola. Největší motivací pro soutěžící byl ale postup vítězných družstev do celostátního finále. Shodou okolností Česká republika v letošním roce pořádá i mezinárodní dopravní soutěž. Tak já doufám a pevně tomu věřím, že některý z těch účastníků a soutěžících se tam objeví nejenom v republikovým, ale i v tom mezinárodním kole. Zúčastňujeme se každoročně okresního kola, no samozřejmě si fandíme, ale vidíme tady družstva, která jsou vždycky dost silná, takže uvidíme, jak nám to půjde. No já myslím, že nám to jde zatím docela dobře. Děti v obou kategoriích, jak starší, tak mladší, byly opravdu šikovné. Zvládly všechny disciplíny a přitom se navzájem povzbuzovaly. V rámci prevence zjišťujeme, že tento soutěž má smysl dlouhodobý, protože děti si zde v podstatě nabité zkušenosti ze školních lavic přenesou na simulovaný dopravní provoz na dopravní hřiště a posléze tyto nabité zkušenosti už jenom zúročí v konkrétním silničním provozu. Jsou to děti, které už se mohou pohybovat po silnici samostatně bez dohledu osoby starší 15 let. Takže z tohohle pohledu je ta soutěž důležitá, abychom prověřili jejich znalosti. Děti si vyzkoušely různé dopravní situace. Krajskou dopravní soutěž ve Studené si opravdu užili. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Vysílání Jihočeské televize pokračuje, jsou tu tipy pro volný čas. Pokud to nemáte daleko do Studené, tak tam s dětmi vyrazte v sobotu. Přesně ve 2 hodiny odpoledne začne v areálu mateřské školy a za hasičskou zbrojnicí dětský sportovní den. Na všechny čekají nejrůznější hry a soutěže. Ti nejmenší budou moct řádit v nafukovacím hradu, nebude chybět oblíbené malování na obličej a představí se vám také záchranáři. Hasiči vám ukáží svoji techniku a prohlédnout si budete moci i sanitku. Těšit se můžete také na vystoupení dětí ze základní školy a na závěr bude připravená diskotéka. Pokud máte rádi zvířata, tak to se v sobotu vypravte do dvora Čihenice, kde poznáte život na farmě. Uvidíte chov ovcí, zpracování vlny, práci nad kalcovském stavu, budete si moci vyzkoušet jízdu na koni, prohlédnete si stáje, zemědělskou techniku a ochutnáte i ovoce, zeleninu, masové speciality nebo domácí mošt. Děti se můžou těšit na slámovou horskou dráhu, trampolínu a malování na obličej. Fanoušci populárních českých kapel by neměli vynechat letošní ročník Open Music Festu Přeštěnice. Těšit se můžete na kapely No Name, Krištof, Monkey Business nebo Majka Spirita. Vystoupí i kapela Snů Supergroup, ve které je například Kamil Střihavka, Michal Pavlíček a další špičkoví muzikanti. Celý program festivalu najdete na stránkách přeštěnice.cz. Prácheňské muzeum v Písku pokračuje ve své tradici výstav mimořádných předmětů. Po Nobelově ceně Jaroslava Hejrovského vystaví originál sošky Oscara, kterého dostal Jiří Mencl za film Ostře sledované vlaky. Od jeho natočení uplyne letos 50 let. Vzácná soška bude v Píseckém muzeu k vidění od čtvrtka do 19. června. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Protivínský chléb. Chléb pro celou rodinu.
Nedaleko zámku v samém centru Hluboké nad Vltavou navštivte restauraci a hotel Záviš z Falkensteina. Čeká na vás příjemná obsluha, romantické prostředí a skvělá tradiční česká kuchyně. Těšíme se na vás.